Nazdar zvědavci, vítáme vás u prvního prázdninového zásobníku zajímavostí a hned se na něj vrhneme. Na začátek tu máme něco veselého. Máte rádi párek v rohlíku? Jeden chlápek jich za 10 minut stihl sníst 75 a udělal tím nový světový rekord. Jmenuje se Joey Chestnut, je mu 36 a já pochybuju, že se tímhle životním stylem dožije více jak 40. Možná pak celý měsíc nejí, aby všechny ty tuky spálil a nehrozil mu infarkt. Ale i tak, 75 hotdogů za 10 minut? Kam se mu to vešlo? Asi do břicha, ne? Turistická centra v zahraničí jsou prázdná. I když například do Chorvatska pár lidí vyrazilo, například Řecko zažívá úplnou katastrofu. Může za to strach z koronaviru a omezené cestování. Státy tak přicházejí o miliony, které jinak čerpají z cestovního ruchu. Rok 2020 nadále rozdává jednu facku za druhou. Tak vyjeďte alespoň po Česku, ať podpoříme místní. Facebook zažívá problémy. Nejenže mladí ho přestávají používat a přecházejí na různé alternativy, ale teď se proti němu obrací i velké značky jako Pepsi či Starbucks, které na něj odmítají dávat reklamy. Je to z toho důvodu, že prý dostatečně nebojuje proti projevům nenávisti v online prostředí. Facebook tak přichází o miliardy. Je tu snad nějaká šance, že Facebook jednou úplně skončí? Nyní tu máme jednu starší zprávu, ale věřím, že všechny studenty jistojistě potěší ji slyšet znovu. Povinná maturita z matematiky byla zrušena poté, co sám prezident Miloš Zeman podepsal její zrušení. Yeah, good guy Zeman. A teď něco pro příznivce her a zejména remakeu Mafie. V roli Paulího znovu uslyšíme Petra Rychlého, jednu z dosud nepotvrzených postav namluví Libor Hruška a Michal Holán a hlavnímu antihrdinovi Tommymu Angelovi propůjčí svůj hlas opět Marek Vašut. Zároveň vývojářské studio Hangar 13 oznámilo, že se podařilo sehnat většinu dabérů původní verze. Bohužel Dona Salieriho jakožto Antonína Molčíka a Jiřího Brože, jehož hlas jsme slyšeli v tutoriálu, se již nedočkáme, jelikož oba jsou již po smrti. Když jsme u těch her, tak 14. července se můžete těšit na PC verzi Death Stranding a 7. srpna Horizon Zero Dawn. Hideo Kojima, tvůrce Death Stranding, podle všeho pracuje na něčem novém, tak uvidíme, co z toho vyleze. Tvůrci seriálu Westworld dostali na starost vytvořit seriál na motivy populární videoherní série Fallout pro Amazon. Jestli to zmrví tak jako poslední série Westworldu, tak se radši budu dívat na Ordinaci, to vám říkám. A teď něco z filmového světa. Nedávno Danny Glover potvrdil, že se chystá Smrtonosná zbraň 5, kde by se měl znovu sejít spolu s Melem Gibsonem. Staříci se vrací do akce! Snad se to povede. A co koronavirus? Už můžete sundat roušky na většině míst. V České republice je v současnosti přes 4000 nakažených. Přes 350 lidí koronaviru podlehlo a vyléčilo se více jak 7800 obyvatel České republiky. Good, jen tak dále, ať už je to za námi. Jo, a v Severní Koreji prý žádný nemocný stále není. Zhůru do nekonečna. Vesmírný program SpaceX se v budoucnosti pokusí o kolonizaci Marsu. Dopravu zajistí vesmírná loď Starship. Říkáte si, kolik lidí na kolonizaci bude potřeba? Jeden z vědců přišel s odpovědí. Pro vybudování životaschopné kolonie je třeba správa ekosystému, produkce energie, výstavba budov, průmysl a sociální aktivity. Kolonie musí být schopná existovat sama o sobě, bez závislosti na nejrůznějších dodávkách ze Země. Dle velkého množství předpokladů by za efektivní velikost populace v případě Marsu považoval 110 osadníků, aby se zajistili nejdůležitější prvky a lidé zde mohli žít. Stále se však jedná o velmi hrubý odhad. V nejbližší době se na Mars první astronauti nedostanou a vývoj lodi Starship může trvat ještě několik let. Za to na měsíc se poletí hned několikrát. Více se dozvíte v našem předešlém videu. Děkujeme za sledování a těšíme se na vás zase ve čtvrtek, kdy budeme cestovat rychlostí světla.